Tak, já předpokládám, že jste u nás v zoo už byli, že jo, všichni. Ale teď se asi půjdete podívat na místa, kde jste ještě nebyli, protože půjdeme do zázemí zoologické zahrady, kam běžní návštěvníci nechodí. Tabletama, tak teď budeme dělat s GPS-kama. Zná někdo z vás geocaching? Jo. Jo, je někdo kačer?